Tady Jenny a další update z mýho soukromého života. Takže ahoj, tohle video jsem chtěla udělat, protože mnozí z vás ví, že jsem se s Nikym rozešla, s mým přítelem, a teď bydlím zpátky u mámy. Jestli to nevíte, tak jsem po rozchodu a bydlím zpátky u mámy. Jenže Niky byl prostě můj přítel, můj první vážný vztah a nebylo pro mě jednoduchý prostě nějakýho člověka nechat odejít ze svého života, a tak jsem s ním byla dál v kontaktu. A nakonec to dopadlo tak, že jsme mezi sebou jakoby v pohodě, nebydlíme spolu, byt, v kterém jsme bydleli, tak ten jsem vrátila s tím, že teď jsem ve 3měsíční výpovědní lhůtě a když se nenajde náhrada, tak budu muset platit další 3 měsíce. Ale prostě jsme s Nikym spolu za dobře a Niky je teď na ubytovně, blízko práce, aby mohl chodit do práce, ale bude bydlet v bytě po babičce, neboť bohužel asi druhý den po rozchodu mu zavolali, že jeho babička odešla, ale nebylo to nějak nečekaný. My jsme věděli, že to přijde, protože byla v nemocnici, chodili jsme tam za ní a věděli jsme prostě, že tohle přijde. Jen bohužel prostě to načasování bylo fakt příšerný. Budiš babičce zem lehká. Takže žádný dobrý zprávy, ale aspoň se takhle vyřeší ta otázka, kde Niky může nadále bydlet, když už nebudeme spolu. A já jsem teda u mámy, Niky bude bydlet teď úplně hodně daleko ode mě, ale teď je zatím blízko a tak jsem za ním jezdila a Niky taky včera zapnul stream na TikToku. Prostě jsme si řekli, že to nebudeme tajit, jakože spolu se vídáme a trávíme spolu čas a furt se máme rádi. A tak jsme prostě zapli stream a byla to katastrofa! Dokonce se tam objevil i můj hater, který si furt neustále vytváří nový účty pod našima starýma jménama, jen aby nás mohl urážet a napadat, což úplně obdivuju tu vytrvalost. Ale prostě i spousta lidí tam psala, že je, vy jste zase spolu, to je milý a tak, a my jsme to furt vysvětlovali a pak lidi, proč nám neřeknete, když se vás někdo ptá, a my jsme to vysvětlovali furt dokola, a tak jsem si řekla, že bude snazší udělat video, kde prostě vysvětlím, jak to teď mezi náma je. Takže já bydlím zpátky u mamky, Niky je teď na ubytovně, ale bude bydlet v bytě po babičce a vídáme se. Máme se pořád rádi, prostě byli jsme spolu skoro 2 roky a neumíme se přesto jen tak překopat. Hlavně naše problémy ve vztahu byly prostě jenom titěrnosti, které byly strašně znásobený prostě mojí povahou a taky jeho. A hlavně velká část našich problémů se zakládala na tom, že ostatní lidi nám moc mluvili do našeho vztahu. Třeba v tom, jak jsme měli rozdělené finance, že Niky platil nájem, já jsem platila elektřinu, jídlo, věci do domácnosti, nějaký třeba opravy na autě a tak, ale všichni tam psali, jakože, takže ty Jenny živíš, ona nic nedělá, nepřispívá, jenom si jakoby vydržuješ a ona hovno dělá, a prostě já jsem se chtěla jakoby ozvat, ale přitom Niky byl furt takový, že Jenny, to je naše domácnost, nikomu do toho nic není, a já jsem furt byla, že ale mě nebude nikdo urážet, a prostě jsme si způsobovali problémy skrz lidi, kterým do našeho vztahu nikdy nic nebylo, jenom protože jsem to moc řešila a chtěla jsem to řešit a ubližovalo mi to, a prostě bylo víc věcí a různý lidi, kteří se nám moc jakoby pletli do vztahu, jak z Nikyho okolí, tak z mýho, tak z internetu, a prostě nedělalo to dobrotu a zároveň já jsem furt chtěla ten vztah s někým řešit a byla to chyba, o tom už jsem videa dělala, že prostě internet nepatří na vztah, vztah nepatří na internet, ale prostě i tak se najdou prostě lidi, co do toho chtějí mlejt. A Niky teď bude bydlet prostě, já ani nevím, jestli vám chci říkat přesně ty destinace, ale bude bydlet zase hodně daleko, ve svém rodném městě, bych vlastně mohla říct. A já budu taky ve svém rodném městě. Ale určitě se budeme prostě navštěvovat, budu tam za ním jezdit, protože takhle, když spolu nebydlíme, tak je náš vztah, mi přijde mnohem lepší, protože pro mě byl strašný stres i to bydlení prostě s někým, z toho, že jsem byla v podnájmu, kde mě může kdokoliv a kdykoliv vykopnout.
Hlavně, když už teď nejsme spolu pořád, tak jsme si oba uvědomili, co jsme pro sebe znamenali a uvědomili jsme si spoustu věcí, co jsme dělali špatně. Niky se mi omluvil za spoustu drobností, které prostě byly pičovinky, ale mě to prostě znepříjemnilo celý den. Já jsem taky pochopila, které věci jsem dělala špatně. A prostě teď jsme si vzácnější a víc si vážíme těch chvil, kdy se prostě vidíme a je nám líto, co se vlastně všechno stalo. Takže mezi náma není to, že bychom se rozešli a cítili k sobě nějakou nenávist, i když prostě chvilkama to tak bylo, že jsem byla úplně rozzuřená, úplně nenávistná, pak lítostivá a furt se mi přepínaly nálady, bylo to strašný. Každou chvíli něco jiného. Já jsem prostě na Nikyho se snažila přestat myslet, ale nešlo mi to. Byla jsem i v krámě, kde měli v akci milchy a já jsem se rozbrečela, protože to Niky měl rád a chutnalo mu to k pití. A objevilo se spoustu komentářů o tom, že jsem falešná mrcha, že Niky je chudák se mnou a že jsme tohle dělali jenom pro sledovanost a že jsme se nerozešli a já teď budu muset asi platit 3 nájmy, protože jsem vrátila byt a bydlím u mámy, jakože tohle mi za pozornost fakt moc nestojí. Takže ne, fakt to nebylo pro pozornost, opravdu teď bydlím u mámy a bydle tady budu. Když to mezi mnou a Nikym bude dobrý, tak někdy do budoucna spolu zase budeme bydlet, ale máma mě prosila, ať minimálně půl roku se jenom navštěvujeme, ať ten vztah vezmeme tak jakoby od začátku a nejdřív se pořádně naučíme spolu komunikovat a všechno a když bude špatně, tak prostě se vrátím, budu tady mít všechny panenky, všechno a bude to prostě takový pro naši křehkou psychiku asi ze začátku snaží, než spolu zase začít někde bydlet a prostě uvidíme do budoucna. Věci se nemají nějak předem plánovat, protože život je nevyspytatelný a nikdy nevíte, co bude. Jednou si plánujete dovolenou, už se vidíte, jak ležíte někde na pláži a BOOM, letadlo spadne. To asi bylo trošku drastický, ale víte, jak to myslím, prostě nikdy nic neplánujte. Osud má nějak ty karty rozdaný a uvidíme, jak to bude. Jinak ona je ještě jedna strašná věc, je to strašná prkotinka, která mě na vztahu s Nikym děsila a to je to, že Niky prostě vykládá karty. Prostě on má ty tarotové karty a jde mu to. Vždycky, když někomu vyloží, tak je to úplně wow, ono to vychází, ono to je pravda. No a když nám Niky poprvé věštěl z karet, jak dopadne náš vztah, tak vyšel jakože špatně, že to bude moc emotivní a špatný a smutný. A já prostě to měla celou dobu v hlavě. A já vždycky, když mám v hlavě nějakého brouka, tak mě to strašně hlodá. Ale snažím se prostě přes to přednést a jako jo, všechno to, co vyšlo v těch kartách, jsme si prožili. A pak když nám dala karty znova, tak už to vyšlo o trochu líp, tak teď už by mohlo být to trochu líp, to bych byla moc ráda. A to je asi všechno, co jsem vám chtěla říct, takový menší update ke mně, k mému vztahu, k Nikymu. Ptali jste se, kde je Niky, takže tady jsem vám odpověděla, Niky je teď bohužel na ubytovně, blízko své práce, já jsem tam za ním včera byla, byla jsem tam za ním už víckrát, jsem tam i přespávala a půjde do bytu po babičce, takže bude mít hezký byt, babička má malinký, ale hezky zařízený byteček, takže a budu tam jezdit za ním, takže někdy asi budou i nějaký streamy nebo videa od něj, když tam budu, protože to je daleko, takže tam strávím třeba týden, uvidíme. A uvidíme, jak se náš vztah dá časem zas dokopy. Tak jo, jestli máte taky nějaký problémy ve vztahu, tak to řešte, mluvte spolu a nedopadněte jako my dva. Pak je to strašně práce a všechno kolem, hrozný. Tak jo, suchozemci, mějte se hezky a buďte na mě krotký v komentářích, přece jen je to můj život. Mějte se krásně a ahoj.